asi jediný profesionální břichomluvec v České republice, nebo přinejmenším jediný, o kterém se to ví, Zdeněk Polách. Vítejte v DVTV. No úžasný, dobrý den. Dobrý den. Vy jste si dneska sebou vzal posilu, tak kdo to prosím je? Je, jako to mám říct já, no ty. No tak to řekni sám. Tak já si nenu na týsek. Tak v tom případě vás vítám oba. Opravdu jste jediným břichomluvcem v Česku? Pokud já vím, tak jsem neviděl žádný video na YouTube, nebo nikde jsem se nesetkal na nějaký akci, kde by byl břichomluvec. A nebo já. Přesně tak. Jak jste se teď díval na to období, kdy jako břichomluvec vypadal leckdo, protože přes ty roušky to tak prostě vypadalo? No bylo to období takový, že vlastně já jsem v 98. byl v Talentu a od té doby jsem se vlastně skoro nezastavil. Já jsem si vždycky říkal, ježišmarja, kdy už se to zastaví a kdy budu mít chvilku pokoj a klid. Jo, protože vlastně skoro každý ráno jsem ustral do auta a jel jsem někam na nějaké vystoupení. Nebo my vlastně dva, že jo? Jo, přesně tak. Takže jste měl první pauzu po 22 letech. Se, já si troufnu říct, že po roce a půl jsem měl, já nevím, za rok a půl možná 5-7 dní volných. A až potom vlastně, jak to přišlo, tak jsem si úplně jakoby odfouk, že mám teďka chvilku volno, ale samozřejmě s těma informacemi, kterými jsme dostávali, tak jsem pořádně neviděl, jak naložit, jo. Takže 2-3 dny jsem koukal furt do televize, bloumal na internet a říkal jsem si, co s námi bude. A pak jsem říkal, no nic, půjdeme online. No a začal jsem točit videa, no, s Matýskem, aby jsme nezapomněli s publikem na ano. sebe. A... Takže mám otázku pro Matýska, ten má ještě modřejší oči než vy. Jak ses naučil mluvit, Matýsku? Mluvit? Ano. Tak to je snad otázka tady na Zdenka, ne? Tak jak složité to je stát se břichomluvcem? No, musíte mít hlavně velký břicho. No tak, to si myslím, že právě, že hlavně ne. Břicho s tím má nic společného, to přeci ty víš. No tak jo, tak jsem si dělal teda trochu legraci. No, ale k tomu, aby se člověk stal břichomluvcem, by měl, že jo, všechno začíná v hlavě nějakou myšlenku. A mě to napadlo, já mám pocit, že to byl rok 2003, ale nejsem si tím úplně jistý. Když jsem vystupoval na výletních lodích jako kouzelník, neboli chcete, komický kouzelník. A tam, jelikož se střídá hodně umělců, tak tam byl tenkrát i umělec, který dělal břichomluvce. A mě napadlo... Tvojí ženu to napadlo? No tak dobře, moji ženu to napadlo, nás to napadlo, že by možná bylo dobrý zkusit něco takového. Protože člověk stárne... Kila přidírají... Ano, kila přibývají a já jsem si říkal, že je dobrý, aby jsme mysleli trošičku na to, co budeme dělat, až budeme tlustý, až budeme starší a tím pádem mě jedna z věcí vycházela to, že bych mohl zkusit dělat toho břichomluvce. No a takže jsme tenkrát objednali loutky a začali jsme trénovat před zrcadlem doma. A jak dlouho to trvalo, než to začalo vypadat tak, jak to vypadá dnes? No já si myslím, že ten proces tady furt pokračuje. To je vlastně ten proces, to vedení ty loutky a to, aby jsme vzbudili v divákovi pocit, že vlastně ta loutka žije. Jo. Tak ten vlastně pokračuje a člověk se ho snaží vylepšovat a být lepší a lepší. Dobře, a teďka čistě technicky nebo prakticky nebo fyzicky, jak to děláte? Dobře, no jak to dělám, nebo jak jsem to začal dělat je tak, že objednal jsem si teda nějaký videa, tenkrát to byly ještě DVDčka, ten YouTube ještě tak nebyl rozšířený, takže jsem se objednal DVDčka, díval jsem se, byly vlastně i DVDčka, kde se člověk učí být břichomluvcem a začal jsem pomalu vstupovat do toho procesu, než se dostanu k tomu, abych to převedl divákovi. Ano, ano, to znamená, a mě první opravdu řadě, zajímá ta jasný. Konkrétní ano, podoba, ano. Protože to je konkrétní pro nás všechny je záhadu. Ta, že přijde vám loutka, strčíte do ní ruku a začnete hýbat pusou a řeknete si, dobře, nějaký hlas. Takže tenkrát vlastně moje první loutka byl papoušek, takže jsem měl papouška, dal jsem mu takový krákorový, chraplový hlas. A začali jsme před zrcadlem si mezi sebou povídat. Dobře, ale jak se tenhle krákoravej nebo jakýkoliv jiný hlas doluje z toho břicha? Doluje? Tak to už je tak dlouho, že vlastně zkoušíte, až ho najdete.
Jo, a teď ale pozor, nesmí to zapomenout. Takže ty začátky jsou takový, že chvilku ty hlasy někdy ztrácíte, někdy k ním přicházíte, anebo třeba když mám nějakou loutku, kterou jsem dlouho neměl v ruce, tak si musím nějakým způsobem připomenout, jo? No ano, ale hlavně je, že vy vůbec neotvíráte pusu, když tady mluví Matýsek. Snažím se, přesně tak. To se dělá jak? Že Matýsek mluví a vy se tváříte, že mlčíte. Dobře. Takže je tomu základ je asi břichomluvecká abeceda. Jo, to je abeceda jako každá jiná, ale samozřejmě, jak už to v životě chodí, tak i břichomluvci podvádějí. A když vy si teďka budete zkoušet doma u zrcadla břichomluveckou abecedu, tak zjistíte, že jsou písmena, které nemají problém, u kterých nemáte problém, abyste měla ústa zavřená, mírně pootevřená, a jsou písmena, kde vám to problém dělá. A ty, které vám dělají problém, je B, M, P. To jsou asi ty, nebo ty jsou, ono jich je víc, ale já mám pocit, že tady ty tři písmena dělají můj největší problém. Ale já si myslím, že to je vlastně víc břichomluvcům, nebo to jsou tři písmena, které jsou asi nejhorší na to, abyste vyslovovali to písmeno, aniž byste otevřeli ústa. Takže když mi Matýsek řekne bumbat, tak to bude vypadat jak? Bundat. Je to trochu dundat. Ano. To B, to je právě to. To B se mění za D. Bumbat je hodně těžký, to jste mě, jo. Bumbat je opravdu hodně těžký slovo, ale vy z pohledu diváka, tak já určitě nepřijdu před diváka a neřeknu dundat. Já určitě budu říkat nějakou větu, která bude dávat nějaký smysl. A vy, nebo váš mozek, budete vnímat a budete chtít, abyste viděla tu pointu, ty věty, kterou já nebo Matýsek říká. Takže váš mozek se určitě nebude tak soustředovat na to, jak Matýsek vyslovuje D nebo B, ale vy budete chtít vědět pointu a vy se budete chtít dívat na Matýska. A když to bude vtipná pointa, tak váš mozek se zasměje, ale třeba vás někdo upozorní, jo, ale on to nějak říkal nějak divně nebo nějak komicky, jo. Ale to je to, co vlastně vy si uvědomíte až později, jo. Takže k tomu, abych já mohl nějakým způsobem zakamuflovat to, že teď přijde nějaký slovo, který mě nedělá, nebo břichomluvcům zrovna nejde nejlíp, tak je potřeba mít dobrý materiál nebo naučit si nějaký dobrý text, který bude vtipný, protože naprostá většina břichomluvců dělá břichomluvství proto, aby pobavila, aby divák se zasmál. Takže to je důležitý. Takže vlastně používáte jeden z principů iluze divácku nepozornost. Přesně tak. Odvádíme nepozornost. Ano. Loutkou a tím, co říkáme, přesně tak. Matýsku, máš nějaké kamarády? Jo, nám je totiž ještě 9 loutek. 9? Jo, 9. A to jsou všechno moji kamarádi. Ano, přesně tak. Nežádlíte na sebe? Ne, akorát někdy, když jedeme autem, tak nás to trošku, to trncání v kufru, tak to nám trošku vadí. A všichni máte takovouhle krásnou autosedačku? Ne, to jsem jenom já. To znamená, že v té se odpočívá? No jakdy, někdy tady v té, někdy v kufru a někdy taky v báglu. Tak jestli chceš, Matýsku, tak klidně odpočívej. Jestli budeme povídat tady, to je tatínek, nebo jaký vy mezi sebou tak, máte vztah? Dalo by se to tak říct. No, bohužel. Co všechno vy jste už uměl v tom roce 88, kdy jste vlastně začal bavit lidi? Břichomluvectví tam ještě nebylo. Tak já se dávodu, že Matýska. Ano, prosím. Tak, hurá. Těšilo nás. Tak, dávodu, že Matýska. No, v roce 88 vlastně já jsem začínal. To bylo ještě, že jo, v době jsme tady měli úplně jiný režim a já jsem strašně chtěl cestovat. A já jsem měl kamarády, kteří cestovali jako umělci do zahraničí. A já jsem se tenkrát začal učit žonglovat a dělal jsem žongléra. A šlo mi to docela dobře. Já jsem v roce 90, myslím, že to byl v roce 90, jsem vyhrál stříbrnou medaili v Paříži. Tam byl takzvaný Cirque du Demain a to byl cirkus Jířka a já jsem tam zabodoval slušně. Byl to mezinárodní festival artistů. Mm-hmm. A od tamto se to rozvíjelo. Měl jsem strašně moc angažmá a myslím, že to byl rok 92, kdy jsem jako první vůbec český solista pracoval třeba Moulin Rouge v Paříži.
Jo, a to bylo pro mě to bylo úplně neskutečný pracovat někde, o čem jsem strašně jako dítě snil, jako aby byl na nějakém místě, který je strašně prestižní. A to v té době Moulin Rouge určitě byl. A kde všude už jste za těch 30 let mezi tím vystupoval, i s břichomluvectvím? Tak, teď nechci, aby to znělo divně, ale furt nám tam akorát schází Kanada, Aljaška a Antarktida. A to je všechno, jinak jste byli všude? Jinak, díky bohu, jsem měl to štěstí, že jsem mohl opravdu cestovat a sjezdit celý svět s tím, co dělám. Jak to, že nevyšla zrovna ta Kanada? No, to mi řekněte. No, to se ptám. No, tak nevyšla. Nevyšla z důvodu takhle, ono vůbec. Amerika mě vycházela často málo. Protože já si myslím, když to přeženu, tak zábavu mysleli Američani. Jo? A já musím říct, že naprostá drtiva knížek a videí o třeba břichomluvectví je v angličtině a naprostá většina pochází z Ameriky. A to bylo takové možná nošení dříví do lesa. Takže to je možná ten důvod, že v té Americe jsem vlastně většinou byl tranzitem a byl jsem tam jenom chvíli. A v Kanadě jsem nebyl ani jednou, no ale ještě taky ne, v té Antarktidě teda taky ne. A v jakých jazycích vlastně břichomluvíte? Hejte se, břichomluvím. Ono teďka bude znít trošku zvláštně nebo divně, ale tím, že mě 52 let a cestoval jsem a víc než polovinu mého života jsem strávil v zahraničí, tak sama vidíte, že ani ta čeština není úplně úžasná a taková, abych byl na ní hrdej. Mě to ale přijde nic... naprosto v pořádku. Děkuju vám. Ale nicméně mám pocit někdy, že mluvím jako neandrtálec. Ale, abychom se vrátili k těm jazykům. Víc jak polovinu mýho života jsem strávil v zahraničí a jedna z mála věcí, co si myslím, že mi docela jde, jsou jazyky. A ty jazyky mě strašně pomohly k tomu, abych mohl pracovat v zahraničí. Protože já pracuju, nebo pracoval jsem, no vlastně pracuji, kdybych tady dneska neseděl, tak jsem v Singapuru na výletní lodi. Aha, tak pardon, můžu si objednat jednu větu v různých jazycích? Tak hurá, jdeme do toho. A pojďte, vy jste taky docela zdolná v jazycích. Francouzsky bych poprosila. Francouzsky, aj, tak už jsme hotovo. Tak říkal jste mu na růž. Ne, tak... řeknu to úplně jinak. Francouzština je určitě je řeč nebo jazyk, který miluju. Já když poslouchám Céline Dion, tak je to určitě ve francouzštině. Když poslouchám Patricii Cass, tak je to určitě ve francouzštině. Miluju to, ale není to určitě jazyk, kterým bych tady mohl nějakým způsobem břichomluvit. Ma comment si vous voulez, je vous parle aussi français. Ma. A teď se vám hýbe pusa, takže to. A jo, takhle, jo, takhle bych chcete, aby břichomluvit. No samozřejmě. Dobře. Tak je pravda, že tak to zkusíme čínštinu, co? Tak prosím. Ni hao, ha da hao, o han gao qin tian dao ni nan. Dobrý den, jak se máte? Jsem rád, že jsem tady mezi vámi. Máte jiný jazyk, který říkáte hlubokým hlasem? Mám samozřejmě, mám Mišáka Jerryho. Jo, ten nuluji asi takhle, jo, já jsem Mišák Jerry a takhle nuluji. A ten rejstřík mezi tím ještě jsou další no, etapy se. Toho já posazení tónu. Se, já si, samozřejmě, já s tím fakt bojuju. A já mám 9 loutek, ale nikdy nevystupuji s 9 loutkama. Těch loutek mám v každém představení, který trvá většinou 45 minut, tak tam nedávám víc jak 4 loutky, protože bych se z toho zblázil. A samozřejmě těch 9 loutek, některý ty si jsou podobný, zkrátka ty hlasy těch loutek, některý si jsou docela podobný, takže já vždycky vybírám a dávám vždycky to představení tak, že tam dávám 4 loutky. A teď se někdy může stát, že mám nějaké speciální představení a teď si vemte, že jedete představení a máte zažitý 45 minut a je to taková rutina. A teď najednou tam mám dát nějakou jinou loutku. V tom momentě je to takový, jako když jedete vlakem a najednou, a jste zvyklí jezdit rovně, potom doprava, potom doleva, a najednou musíte vykolejit a musíte jít doprava. A to je přesně ten pocit, jaký já mám, když tam mám dát ten hlas. A někdy ty první 1, 2, 3 slova řeknu tak zkomoleně, že úplně se úplně leknu, ale pak už tam naskočí, jo? Takže všímavý divák se to samozřejmě všimne. A
a někdo třeba to považuje, že je to součást toho představení, jo? Ale je to něco, s čím bojuju vlastně do dneška. Smějou se lidé všude tomu samému? No, v zásadě ano, ale říkám v zásadě. No vlastně mě zajímá, jestli je potřeba tu zábavu nějak upravovat podle toho, kde zrovna jste na planetě. Teď jste mi docela zaskočila, ale upravuju to, ale decentně. Decentně a vlastně já to nevím, dokovat se to publikum nepostavím. A moje publikum, když jsem v zahraničí, tak není nikdy, že mám jenom německé publikum, nebo jenom francouzské, nebo jenom japonské. Moje publikum tím, že vystupuji na výletních lodích, tak já vždycky dostanu takovou A4 a tam je napsáno 350 pasažérů Jižní Amerika, 700 pasažérů North America, 500 pasažérů Asie, z toho mandarín a já nevím. Takže takhle já to dostanu a já vždycky to přijdu, tak si řeknu, každým jazykem je pozdravím a podle toho, jak tleskají, tak vidím, jak jsou akční nebo aktivní a snažím se nějakým způsobem vést to představení tak, aby ani ta menšina, třeba 150 lidí, kteří jsou třeba zrovna z Ruska, si nestěžovala, což je strašně těžký. Já jsem s tím zápasil z začátku strašně moc, jo. Ale já musím být v každém případě vtipnej a jsem tam pro publikum všech národností. Takže takhle to funguje u mě na lodích. Strašně těžký. Není to jednoduchá práce, něco jiného u nás doma v České republice. To je pro mě strašně jednoduchý. Vedete si nějaký seznam třeba témat nebo oblastí, na který je lepší jako zapomenout v rámci toho mezinárodního publika, protože vlastně někde mohou být tabu? No, samozřejmě. Vždycky znejistím, když tam sedí zahalení lidé, jo, tak to znejistím trošičku a tam vím, že ten for by tam nemusel zapadnout dobře, jo. Tak tam se snažím nedělat nějaký vtipy na tohodle nějakého způsobu. A to já se musím vymezit vždycky, jo. Já nemůžu být. V první řadě, když pracujete na lodi, tak jedna stížnost od někať a máte first warning, second warning a jdete domů. Jo, takže tam je publikum, musíte být vtipná jak pro dospělí, tak pro děti a nesmíte být v žádném případě, říkají Angličani nebo Američani, dirty. Jo? Mm-hmm. Takže a stalo se vám někdy, že jste dojel na to, že jste se vlastně málo autocenzuroval? Hlejte se, jestli mi stalo. Já si pamatuju jednou, když jsme byli v Asii, tak já jsem potřeboval na scénu nějakou slečnu nebo dámu, která by mě pomohla jako asistentku. A já si pamatuju, že se tam hlásila jedna dívka 25 let a já jsem si ji nevybral a potom tam byla stížnost. Byl jsem pozvaný do kanceláře a řekli, že je tam stížnost na mě, že jsem ji zničil nebo zkazil celou kruis, jako se celý výlet tím, že jsem si ji nevybral. Jako jo. Takže i takovéhle věci... Jak se dá tohle řešit? To asi předem neodhadnete, komu zničíte a komu nezničíte. Při nejmenším výlet. Cruise director, ten šéf toho, ten, který se stará, aby vy pasažeři se tam cítili dobře, šel za mnou a říká, hele, příště neřekni, já potřebuji dívku, ale přijď a řekni k té slečně nebo paní nebo tokoliv, já bych potřeboval, kdyby se mi pomohla na scéně. A to se stalo. A to už jsem potom se takhle naučil, že takhle to potom funguje, jo. A řeknu, okay, I'm going to need a lady, you know. A teď se třeba někdo přihlásí, já se nevyberu, jo. Mně to nikdy nenapadlo, že to je problém. Ale problém to tak. Takže vy už vlastně teď předem víte, koho vyvoláváte. No, předem. Já vždycky se dívám vzadu, za oponou, anebo chodím dopředu a už se tak trošičku dívám, koho bych si vybral, jo. A vždycky musí mít nějaký plán B, protože teď někdo mi může si přesednout někam a nebo jít na záchod a už je to špatný. Takže ne, že bych si domlouval někoho, kdo přijde na tu scénu, ale dívám se na někoho, koho si myslím, že by mohl být ten, kdo bude spolupracovat se mnou na té scéně. Je pro vás nějaký rozdíl mezi tím bavit děti a dospělé? Tak určitě, jo. Děti jsou spontánnější, ale taky dokážou potrápit tím, že když je to nebaví, tak si začnou hrát s něčím, nebo se otočej a schrupnou si, nebo zkrátka nemají problém dát najevo, že to představení je třeba nudný. A třeba citlivost na trapnost? Mají dospělí větší, nebo ne? Citlivost na trapnost.
Jestli to v sobě třeba vůbec řešíte, tuhle tu polohu? No samozřejmě, že to musím řešit. Samozřejmě, já řeším každý představení. Hodně humoristů si s tím vlastně rádo hraje, ale hlídají si nějakou hranu, hranici, tak jestli to děláte i vy? Není představení, které bych neřešil. Skončím a okamžitě prvně, co si říkám, tak říkám, tam jsem udělal chybu, tam jsem se spotil, tam to byl problém, tam to nefungovalo, nebo tam na to, to byl dobrý fort, tam by se měl nějakým způsobem rozvést, takže takhle to určitě funguje u mě. Každý představení rozebírám. A když jsme s manželkou, tak vždycky manželka je ten můj první kritik, který mi říká, to bylo špatný nebo to bylo dobrý, takhle to funguje u nás. Kromě jiného jste se předloni přihlásil do televizní talentové soutěže, dostal jste se až do finále. Tak mě zajímá, jak výrazně tohle pomohlo vaší kariéře, Matýskovi a jeho dalším dvěma kamarádům. Ono se dokupujou stále, já už jich vlastně mám 10. Teď mám 10 nebo 11. 11, no tak ta poslední taková sranda loutka, jo. Ale nicméně, jak to pomohlo? No, pomohlo to neskutečně. Úplně neuvěřitelně. Před tím, než jsem se dostal do talentu, tak jsem měl pár kšeftů vždycky v měsíci. A teď to, co jsem měl za měsíc, tak to jsem měl za 2 dny nebo 3 dny. Zkrátka od té doby, co byl talent, jsem si fakt skoro nesedl na zadek. Takže je to o tom množství vystoupení, nebo si dokonce můžete třeba říkat i vyšší honoráře a tak? No, lepší podmínky. Můj problém byl, že tím, že jsem... naprostá většina mého života byla strávená zahraničí a měl jsem tam agentury a tam je to zkrátka daný, tak já jsem furt, nebo z začátku první 3-4 měsíce jsem zápasil s tím, jako kolik jsou ochotní lidi dát za moje vystoupení, jo. Takže samozřejmě se to nějakým způsobem odvíjelo a teď už vlastně moje divadelní vystoupení stojí, nejlacnější stupenka stojí 220 korun, jo. Když jsem měl první divadlo, tak jsem se bál si říct 150 korun, jo. Tak si myslím, že tam bylo 130 a 170 korun, jo, takhle, takže samozřejmě, víte co, s umělcema, jak to chodí, já si myslím, že mluvím asi za nás za všechny, jo. My máme vlny, na kterých se vezeme a ty buď využijeme, nebo nevyužijeme a nikdy nevíte, kdy najednou ta poptávka přestane chodit a najednou zjistíte třeba, že už to tak, že už najednou třeba u vás není zájem, jo. Mám 52 let a ty vlny jsem měl, na kterých jsem se vezl pár let, ale měl jsem i samozřejmě období, kdy vlna nebyla, byl jsem na suku. Teď svůj talent taky nabízíte v rámci charitativních aktivit. V Nymburku vystupujete před pacienty v dlouhodobé intenzivní péči, v zařízení Chronicare, angažujete se i v dalších projektech, které pomáhají. Tak co vám běží hlavou, když se vám třeba podaří rozveselit, rozesmát někoho, komu by jinak do smíchu nebylo? No tak hlejte se, já nevím, je to vidět husí kůže. Teď jí máte? No to sam se podívejte, že ležu. Z té otázky. Ne, z toho, jak to na ně působí. Já vždycky, když mám vystoupení pro chroniker, hlejte se, opravdu, že nelžu, tak já mám vždycky pocit, že bych jim měl platit za to, že mi nechávají vystupovat. Takže věříte tomu, že smích léčí? No tak, to je úplně, to je na 100%, tomu věřím na 100%. Ale já chci jenom říct, že když jsem byl poprvé oslovený Ájou, tak jsem si říkal, jo, samozřejmě, udělám to, jo. A když jsem tam přišel a viděl jsem to a padlo to na mě, tak jsem měl neskutečný obdiv těm lidem, kteří se starají o ty, kteří tam leží a jsou tam vlastně odkázaní na zbytek svého života na lůžku. A přišlo mi to neskutečně přinejmenším morální, abych pro ty lidi vystupoval. A ty reakce tam jsou třeba takový, že samozřejmě jsem vystupoval, tam byli i primáři a hlídali, jak to vemou, protože já jsem tam přijel, protože ti, co tam leželi, tak si mě vyžádali, jo. Takže to už je sice paráda, ale měli jsme všichni strach, jak budou reagovat. A vlastně my jsme poslali reakce jejich jenom podle toho, jak křivka, jak jim lítala křivka srdečního tepu a tak dále, jo. Takže vlastně já jsem těžko odhadoval, jestli se to líbí nebo nelíbí, ale podle té křivky na tom monitoru pan primář řekl, že byl úplně unešený a i ty rodiče, co tam vlastně byli, tak byli úplně neuvěřitelně potěšení. A já vždycky, když tam jdu, tak já už teďka vlastně vím, co mě čeká, a vždycky, když tam tu odcházím, tak si říkám, že to je neuvěřitelný, že vlastně já se podílím v zásadě
úplnou maličkostí, malicherností toho, co já můžu dát a kolik je mezi námi lidí, kteří se starají ráno, dnes a denně o lidi, kteří toho potřebují. Mě to strašně oslovilo a já v tom budu samozřejmě pokračovat a nejenom v tom pokračovat, já to budu i rozšiřovat dál. A já jsem si vždycky říkal, že jestliže dosáhnu někdy toho, že budu svým způsobem populární, takže je naprosto nezbytný, abych já to mohl nějakým způsobem vracet těm, kteří vlastně třeba nemůžu na to moje představení dojít. Takže mě to strašně naplňuje, úplně neuvěřitelně, opravdu, že jo. Je něco, co spolehlivě rozesměje vás? Tak, dcera, 4 roky. No tak, s manželkou jsme spolu 27 let a pořídili jsme si vnučku, no, máme 3 děti, 25-letého syna Zdenka, 17-letýho Daniho a teď máme 4-letou dceru. Tak nějak si ji teďka víc užívám, než jsem si užíval možná ty starší. Co jste byl na těch lodích? No ale pozor, na lodích jsme byli vždycky spolu, to ne, to ne. Jako já jsem byl vždycky takový, že pro mě rodina hrála prim a já díky tomu jsem si nemohl až tak vybírat a já jsem vždycky říkal, ne, já pojedu tam, kde mě vemu, já jsem vždycky dával do smlouvy, já jsem říkal, mám manželku a mám 2 děti. Jo. Teda já jsem začínal, že jsem měl 1 dítě, potom ta manželka přijela s Danem, který měl 3 měsíce, jo. A ten tam strávil několik let na těch lodích s námi, jo. Takže to byla vždycky pro mě priorita. Ano, miluju pracovat před publikem, miluju svoji práci, miluju rozdávat úsměvy, ale miluju svoji rodinu a chci, aby se mnou maximálně byla. Samozřejmě teďka mám takový představení, už jsem se dopracoval z toho, že nejsem součást produkce těch lodí, ale už jsem, říká se mu headliner, takže já teďka sednu na letadlo, letím na 2. konec světa, udělám představení a lítnu domů, jo. Takže na to samozřejmě letím buď s manželkou, anebo někdy sám a děti zůstávají doma, jo. Takže to vlastně za týden já stačím obletět svět a přijdu zpátky domů. Tak pane Poláchu, díky, že jste i s Matýskem přišli a rozmluvili se pro DVTV. Já vám děkuju za pozvání. Se daří.